Čaute lidi. Proč říkám čaute lidi? Spíš mám říct, nevím všech youtuberce a youtuberkyně, ale to je jedno. Dneska bych vám chtěl ukázat jeden tutoriál, kde uděláme pěstounový dveře, když si chceme postavit nějaký baráček a neumíte pěstounový dveře. Tak vám to ukážeme v tutoriál, takže budete potřebovat tohle, a kde to je? Tady je redstone a pak nějaký to sklo. Takže takhle položíte dva písty a ještě nějaký blok, třeba tady to vemu. Máte nějaký dva písty, položíte takhle. Vložíte další dva bloky. Od toho jeden blok položíte tohle. Tak. Teď potřebujete tady kus od toho udělat tři bloky hlubokou zem. Bo. Takhle pojedete podle toho prostě. Tady u těch dveří to musíte nechat dvojitý. Dvakrát to nepůjde fungovat. Takže to pojedete takhle. Tak když teda hodíme sem torče. Torče sem hodíme. Hodíme vlastně torče. Jinak to pak nepůjde fungovat. Hele, už to funguje. Takže my vlastně potřebujeme protáhnout tohle. Pak chcem hodit tady ty pěstonové dveře, to tam vlastně zručí ten signál. To uděláme, druhý uděláme na to samé straně. Takhle vemu blok. Hodím nám ty pistonové dveře. A teď co dál? Teď když chcete si zprovoznit pistonové dveře, když to chcete jako... jak to říct? Jako takhle spustit, tak... Takhle máte redstone. Půjdete prostě takhle do čtverečku. A prostě půjdete takhle. Pak se to teda zastavit nějak... Já musím si vzít to na trávu. Pak to zase bude takhle tou trávou. A teda zastavíte celý ten obvod. Zastavíte celý ten obvod tohohle toho. Tak, když budete mít postavený pistonový dveře, tak stačí si vzít jenom jakoukoliv nášlapnou desku. Možná tady vadí ten slime blbej. Hotový pistolový dveře právě. Můžeme to jak dál daleko jak chceme. A tady je menší chybička. Jo. Jsem asi ty věci neprotáhl až sem. Trošku. Já už máte hotový. A už máte hotový pistonový dveře teda. Tak. To můžete udělat u čehokoliv. A právě máte hotový pistonový dveře, takže pro dnešní díl to bylo dneska vše a zatím čahoj.